Někdo chce utéct dom, tak aby jsme nezdržovali. Takže dokonce do 12:22. Tak Alče vám začne číst, jak to dopadne. Takže na 19. až 22. místě Švoma Dominik. Jo! Jo! Na 19. až 22. místě Janda Ondra. No, si tady slavný. Řekne, kdo byl teďka jako... Že si pod sem musíš tady stát? Potom jo, a musíme jít sem. Všichni předulit. Nevím, jak udělám Andyho, ten je vysoký. Na dalším 19. až 22. místě Skála Jirka. Na dalším 19. až 22. místě Mužárko Honzík. Tamhle je Honzík. Dobře. Tak, Peťa. to vezme za něj, tak jo. Tak zasni. Na 18. místě Mark Honza. Honza Mašů. Počkej, tady ten druhý Peťa. Na 17. místě Švoma Míra. Na 16. místě Gabrga Peťa. Na 15. místě Bratránek Fanda. Má to hodně. Na 14. místě Božák Pepa. Na 13. krásném místě Brigita Luboš. Taky se vyhral jeden zápas. Na 12. místě Jirka Pátek. Na 11. místě Hudeček Ondra. Na 10. místě překvapivě Jirka Jakšič. Na 9. místě Bohout Dostal. Na 8. místě Boček Roman. Favorit. Na 7. místě Sýkora Jarek. Tak brejkový démon. Tak se ještě šoupnem, no. Na 6. místě, promiň, Trojánek Denda. A na 5. místě Kuba Vrbas. Tak a prosíme. Hromadné foto, hromadné foto do novin. To je na panoráma. Prosíme diplomy před sebou, Petě, nevím, jak to uděláš ty, no. Dobrý?